Vítám vás u dalšího videa na tomhle kanále a máme tady pravděpodobně začátek úplně nový série. Máme tady totiž hru Midtown Madness 2, další z her, kterou jsem dřív strašně moc hrál a dneska se k ní rád vrátím společně s váma. Možná, že někteří z vás tuhle tu hru znají, možná ne, pokud ji znáte, tak to napište do komentářů. No a samozřejmě, jak už můžete vidět podle toho menu, který tady máme, tak je to závodní hra. Takže to tak jako nahradí Revolt, který už bohužel skončil. A uvidíme, jestli z toho bude série, anebo ne. Protože o tom, jako vždycky, rozhodujete vy. No, jak jsem řekl, je to závodní hra. Takže pojďme závodit, že jo? Pojďme na závody, má dokonce i multiplayer. Bohužel ten si asi dneska už moc nezahrajeme, takže dáme si závody. No a co to tady teda všechno máme? Máme tady normální ježdění po městě, můžeme se jen tak prostě projíždět, seznámit se s mapou, řekněme, ale to není žádný závod, to není žádná výzva, že jo? A taky ještě bych měl asi zmínit, že tady máme dvě města, San Francisco a Londýn. Ten vypadá potom takhle. Takže dvě města a na každém z těch měst budou nějaký jiný závody, takže se má to na co těšit. Začneme asi tady, dáme si San Francisco a máme tady tři druhy závodů. Časovka, checkpointy a okruhy. Asi bych vám možná měl trošku vysvětlit, o co tady vlastně jde, že jo? Tak u časovky je to tak nějak jasný. Co jsou checkpointy? To je prostě, že musíme z jednoho místa dojet na druhý místo a přitom se nezničit. No a potom okruhy, tak to tak nějak mluví samo za sebe, že jo? Tady potom na té mapě máme vyznačený místa, kudy musíme projet, když projíždíme, že jo? U těch okruhů třeba, u těch checkpointů a vlastně stejně tak u těch časovek. Jsou tady vyznačené místa, abychom to nemohli třeba nějak obejít tím, že pojedeme po druhé straně města a tím to prostě někudy objedeme. To opravdu nepůjde. Dneska si můžeme na začátek dát nějaký ty okruhy, to si myslím, že bude dobrý. A tady můžeme i poznat, který už máme odehraný, přestože si jakoby můžeme dát jakýkoliv. Tak poznáme, že ho máme vyhraný tím, že tady můžeme měnit tyhle ty věci. To zatím nemůžeme. No a taky, jakoby říkáte si, počkat, jaký to má smysl, tak máme všechny okruhy otevřený. To bude takový zvláštní, že jo, to jako o nic nehrajeme, nic nevyhrajeme, ale jo, vyhrajeme. Protože můžeme vyhrávat nový auta, nebo snad i nový nátěry na auta, který jste ještě ani neviděli. A i tak musíme vyhrávat tyhle ty okruhy, abychom je získali. Takže to není tak, že bychom jako nic nevyhrávali, to rozhodně ne. Tak jo, dáme si první okruh. Take it easy tady máme, jako první. No, uvidíme, bude to na tři kola, budou tady čtyři soupeři. No a teďka už konečně na ty auta, že jo, z čeho vlastně můžeme vybírat. Když se podíváte, tak toho tady je opravdu hodně. Tohle jsou všechny auta, které nás ve hře čekají. A první je třeba takovýhle. Ale pozor, když budeme projíždět pořád dál a budeme se seznamovat s dalšíma a dalšíma autama, které tady jsou, zjistíme, že tady jsou třeba auta, které můžou mít nátěr, který zatím máme zamčený. Tady dole vlevo nám to potom píše, co musíme udělat, aby se nám ten nátěr otevřel. Můžeme ale pokračovat dál, protože narazíme i na nějaký ty auta, který máme zatím zamčený. Tady máme dokonce policejní auto, docela dobrý. Nebo třeba takovýhle auto, že jo, prostě můžeme si vybrat, z čeho se nám zachce. Teda, ne úplně, že jo. Pořád ještě to jsou auta, který si můžeme vybrat, který máme, jo. I tenhle autobus máme, dokonce i tenhle speciální patrový autobus máme. Pak tu máme takovýhle taháč. No a teď už se konečně dostáváme na nějaké auta, který nemáme. Tady je napsáno, že je to zamčený, to je tak nějak jasný. A těch aut je tady samozřejmě víc. Další a další zamčený auta, třeba i takovýhle, který ale můžeme získat tím, že budeme závodit. Tady už je skoro každý zamčený. No dobře. Takže co si dáme na první závod? Vyzkoušíme si hnedka tohleto první. Mini Cooper. Mohli bychom, že jo. Ale nemáme tedy otevřený všechny nátěry, což je škoda. Tak si dáme nějaký pěkný, třeba takovýhle oranžový nátěr. A ještě než vyrazíme konečně na závod, abyste viděli, jak to vlastně vypadá, tak se můžeme podívat i na tohleto, protože tady máme popisek toho, jaký to auto vlastně je, že jo? A máme tady i reálný obrázek, takže si to můžeme prohlídnout, můžeme si to porovnat. A samozřejmě zase berte to všechno trošku s rezervou, protože tahle ta hra je hodně stará. Myslím, že z roku 2000, nejsem si teďka úplně jistý. Tak jo, máme tady první závod, grafika je taková, jaká je. A můžeme asi vyrazit, že jo? Jdeme závodit, musíme sbírat ty checkpointy při cestě, to je tak nějak jasný. A hlavně, musíme vyhrát, což nebude úplně nejjednodušší. Samozřejmě můžeme takhle i trošku nabourat do našich soupeřů a hodit je třeba do té vody tam napravo. Jestli se nám to teda podaří, to nevím, že jo?
No, uvidíme. Tak hnedka druhý místo. Rozhodně si nemyslete, že by tahle ta hra byla nějak jednoduchá. I když třeba některé první závody třeba budou jednoduché, abychom se s tím trošku seznámili, tak ty další, ty už potom budou hodně těžký. No, pamatuju si, že dřív jsem s tím měl veliký problémy. No tak, už zatoč někam pryč. Potřebujeme tě hodit někam do stěny. Myslíme to takhle? Ale ne. To nedopadlo přesně tak, jak jsem chtěl. Takže rychle se otočíme a jedeme dál. Tohle se určitě nepovedlo. Můžeme si teda dát i takovýhle pohled. To se mi ale moc nelíbí, takže si dáme spíš takovýhle klasický. Akorát bych ho to teda chtěl dohnat toho před náma. No, tak já jsem říkal, že první závod bude lehký, ale on až tak lehký nebude, jak tak koukám. Přijdeme druhý kolo a potřebujeme se dostat před něj. Tohle je taková krátká trať, jo, to bude hnedka hotový tenhle závod. Hnedka budeme mít, jak to říct, vyhráno? No nevím ještě. Doufám, že budeme mít vyhráno. Dole vlevo nám to potom ukazuje samozřejmě rychlost, to je tak nějak asi jasný. Dole napravo máme mapu. A taky nám to dole vlevo ukazuje, jak moc je naše auto poškozený, protože naše auto se může i rozbít. Což asi už vidíte teďka, že jakoby nějaký škrábance na tom našem autíčku už jsou zezadu. Už kvůli tomu nevypadá tak dobře, jako když jsme začali ten závod. Mapa nám potom ukazuje, že jsme aspoň trošku ujeli našim soupeřům. No tak. Tak jo, máme tady poslední finální kolo. Je to opravdu rychle, že jo? Tohle je prostě krátký závod. Já doufám, že se teda nic nepokazí, protože... Tak jsem to úplně zakřiknul, koukám. Rychle zpátky na trať! Rychle zpátky! Tak a jdeme dál, honem. Ještě pořád můžeme vyhrát, pořád to je první místo. Ten druhý nás ještě nedohnal, i když se pomalu blíží. Radši bych si asi na další závod měl dát něco jiného, že jo? Já už vím, co bych si mohl dát na další závod. Už mě napadlo něco. Jinak asi vás taky napadá, že... Když se ta hra jmenuje Midtown Madness 2, tak asi bude i nějaká jednička, že jo? No, jednička je, ale ta podle mě není tak povedená. Uvidíme, když budete mít velký zájem o to, tak se třeba časem podíváme i na tu jedničku. No a tohle by bylo vítězství! Vítězství v prvním závodě! Super! Tady máme, že jsme dojeli na prvním místě, konvaj na 11, za chvilku dojedou i další soupeři, ale na to asi čekat nebudeme. Takže pojďme zpátky do menu, ukážeme si, jak to teda vypadá. Vyhráli jsme ten závod a už můžete vidět, že tady jsou nějaké věci, které si můžeme měnit. To znamená, že opravdu máme vyhráno, dokonce můžeme měnit i počet našich oponentů, prostě našich spoluzávodníků a počet kol, na kolik se to pojede. Tohle značí, že ten závod už máme vyhraný. Jdeme na další. Tenhle vypadá docela šíleně, ale pořád to vypadá docela jednoduše, že jo? Ovšem pozor, 7 oponentů, neboli 7 spoluzávodníků, na to pozor. Tak, co si dáme na druhý dnešní závod? No, je to tady opravdu hodně, že ani nevím, co bych si měl vybrat dřív. Tak, že bychom to vzali postupně a dali si prostě to druhý auto? Jo, to by asi šlo, že jo? Tak jo, dáme si tohle auto a dáme si na něj žlutou barvu, to je k tomu takový ikonický, podívejte se na to, dokonce i tady na tom obrázku je žlutý. Tak jdeme na to, jdeme na druhý závod. Co proti nám tentokrát stojí za autíčka? Nebo prostě za auta, tohle nejsou autíčka, že jo? Vidím tady i ty malý, se kterými jsme teďka jeli, ten Mini Cooper, potom tady jsou tyhle, se kterými teďka jedeme. A tohle to už se ovládá trošku líp, zdá se mi, že to zatáčí opravdu dobře a že je to takový trošku stabilnější. Tam to vypadalo, jako kdyby se to každou chvíli mělo převrátit. Ale no tak. Tak to nevyšlo. A já jsem ho tam chtěl poslat někam do stěny. Tak jo, tunelem musíme projet. Když se koukám dole na tu mapu, tak... Tohle to by bylo asi dobrý pro nějaký rychlý auta, že jo? Tady jsem si asi měl dát něco trošku rychlejšího. No snad tohle bude stačit. Čtvrtý místo zatím. To je dobrý pořád ještě. Můžeme si dát i zrcátko, i když všimněte si, že to tam vzadu trošku blbne. Samozřejmě, tahle ta hra je už zase dost stará na dnešní počítače, že jo? Takže je trošku zázrak, že jsem to vůbec rozjel tu hru. Ale já si prostě strašně rád zahraju a proto doufám, že to bude bavit i vás. Podívejte, jak se převrátil. No, to se mu zrovna moc dobře nepovedlo. Tak jo, další checkpoint vezmeme a projedeme to sem do cíle. No ale musíme dojet takhle ještě párkrát, že jo? Tady se blížíme k tomu, kdo je na prvním místě. Pojďme si zkusit nějaký pořádný nárazy.
Tak tohle nevyšlo úplně, jak jsem chtěl. To bychom zase museli mít nějaký těžší auto. Samozřejmě tady se to rozděluje i na to, jak jsou ty auta těžký, ale to jste asi tak nějak čekali, že jo? Tohle bylo lepší už. Myslím si, že toho docela výrazně zpomalí. Zrcátko navíc nikde nevidím. On se tam musel někde... Ne, tak ne. Já už jsem myslel, že se tam někde zaseknul, ale on je zase za náma, společně s nějakým žlutým. No tak rychle, tohle musíme vyhrát. Můžeme se pojat i takhle z boku, ale to asi není úplně ideální pro závodění. Ale no tak, jo, tohle to je další známka toho, že naše auto už je docela dost poškozený. Ale nemusíte se bát, protože tady v těch okruzích tak nějak se počítá s tím, že naše auto se cestou rozbije. Takže pokud se nám rozbije, tak se zase opraví. Pokud bychom ale hráli přímo ty tratě pro checkpoints, kdy jedeme z jednoho místa na druhé místo, tak tam, když se rozbijeme, tak je konec. Tak závod pro nás skončil. Stejně tak pro naše ostatní spoluzávodníky. A v časovkách je to, myslím, stejný, když tam si teďka nejsem úplně jistý. No teda... Pokud se nám rozbije teďka auto, tak nás to dost zpomalí. Chvilku se totiž opravuje. A jinak to zatím vypadá na krásný první místo úplně s přehledem. Pokud se nám teďka nerozbije. No tak prosím. Ale jo, tohle vyšlo docela dobře. Pěkně jsme se proletěli, ale tak tohle už je těsně před rozbitím. No tak, rychle do cíle. Ale jo, první místo. Je tam krásný vítězství v druhém závodě. Takže dáme si ještě nějaký další. Viděl bych to dneska, že zkusíme 4 závody. Jako takový otestování. Abyste viděli sami, jaká tahle ta hra je. Takže dáme si třetí. A tohle to zase už vypadá trošku jinak. Závodí se v jiné části města. Tak jdeme na to. A asi si dáme teda třetí auto. Ale ne, co je tohle to za auto? Jsou tady jenom dvě barvy a ta druhá barva je zamknutá. A ta druhá barva by byla dobrá. To se mi líbí. Dáme si radši něco jiného, tohle vypadá o dost líp. Já bych si možná dal spíš tohleto. To se mi líbí. Takovýhle modrý si dáme, jo. To je pěkný. Podívejte se na něj, no. V reálu vypadá taky hodně pěkně. Tak jdeme na to. Jdeme na třetí závod. Třetí okruh. Ale ne, a zrovna naši soupeři mají taky tohle auto a je tady mlha. To nám může trošku stížit tenhle ten závod. Tak něco vyzkoušíme hnedka, poslat ho někam do stěny. Jinak nemyslete si, že by v této hře bylo jenom závodění. Je nejenom, že tady jsou ty časovky a ty cesty z jednoho místa na druhý, ale dokonce jsou tady i takový speciální výzvy, za který se nám potom otevírají další bonusové auta. A nebo ty speciální bonusové nátěry, které vypadají úžasně. Takže ty výzvy určitě taky zkusíme, ale to třeba až příště. No tak. Ale tohle se povedlo, to bylo pěkný, tak ještě jednou. Ale ne, akorát nás někdo předjel. My se tady pošťuchujeme s tímhletím červeným. A ostatní jedou dál, no konečně. A předjel nás další. Tak tohle se teda vůbec nevyplatilo. Všimli jste si, že tyhle ty auta, kterýma teďka jedeme, se drží nějak vzadu a ty ostatní jsou zatím vepředu? Budeme je muset nějak dohnat. A některý jsou teda už hodně daleko před náma. No tak. To chce zabrat trošku. Ale já se před tohle prostě nemůžu dostat. Ale ne, takhle nás zpomalil, ale sám vyjel někam pryč z tratě. Potřebuju to otočit. Jsme na posledním místě? Ne, na šestým. Na šestým místě ze sedmi, no. To není úplně nejlepší, že jo? Co to tady je napravo za auto? Tam bylo ještě nějaký další. To jsem si vůbec na startu nevšimnul. Tak jo, projedeme to takhle trošku zkratkou, ale ne. Naše auto už je dost poškozený. Myslím, že tím, že je poškozený, se jí trošku zpomaluje. A tohle není dobrý. Zpátky, rychle. Musíme tohle sebrat a jedeme dál. No ne, my ještě to stihneme. Třetí místo, to by se ještě dalo. A zase nás někdo dohání. To červený. Ale ten červený Cadillac. Čtvrtý místo a za chvilku vyjíždíme do posledního kola. První je hodně daleko před náma. Tak to si až příliš brzy ukážeme, že tahle ta hra je opravdu těžká.
To jsem nečekal, že si to ukážeme až takhle rychle. Čekal jsem, že ty dnešní závody půjdou docela lehce. No tak. Ještě je šance. Nebudem to vzdávat. Co tady ale dělá to jedno auto, to opravdu nevím. To je tam nějaký zaseklý. Bohužel, tak tohle nevíde. To už je jasný. Toho prvního snad už není ani šance dohnat. A s třetím místem se teda určitě nespokojíme, že jo? Buď první místo, a nebo nic. Tohle auto vůbec nezvládá ty zatáčky. A ještě se stane tohle. Podívejte se na to. Jo, musíme takhle čekat, když nás převrátí. Co kdybych to prostě projel dopředu? Aha, tam to asi jen tak neprojedeme. Tak nic. Tady není žádný checkpoint, jak to tady projíždíme, že jo? Ne, tady žádný není. Tam by to šlo projet dopředu, kdybychom to prorazili. Náš soupeř už dojel. I tak si tenhle ten závod dojedeme a já si myslím, že bude potřeba vybrat si nějaký jiný auto. Že tohle není úplně nejlepší na to. To byl nešťastný výběr. Jen se na to podívejte. Na prvních třech místech zůstaly ty auta, které jsme měli předtím. A tyhle ty Cadillacy jsou až vzadu. Tak tohle se vůbec nepovedlo. Ne, tohle byl špatný závod. Tak ještě jednou, ale něco jiného potřebujeme. Tohle je to auto, který se tam motalo. Myslím, že dokonce v této modré barvě. Ford Mustang GT. Nebo policejní Mustang. Co si dáme? Panos Roadster. No, nebo autobus. Autobus ne. Už tak jsme ho teďka jednou prohráli. Teda. Jo, ono to vypadá jako, že si můžeme vybírat ze spousty aut, ale podívejte se, jaký tady jsou, tahač, autobus, autobus, tohleto, no. A tohle už je zamčený, jasně. Tam nás to zatím nepustí, takže si musíme vystačit s těma dle autama, co máme tady. Zkusíme tohleto, já vím, že se to tam tak divně motalo. Ford F350. Vypadá pěkně. Akorát bych si dal jinou barvu možná. No, dáme si černýho Forda. Černý Ford F350. Tento snad zvládne líp. Kde je ten, co se tam potom objeví? On je za náma. Aha, on je za náma. Jasně. Tak, tohle to vypadá jako, že je to trošku těžší už, takže tímhle bychom mohli naše soupeře převálcovat. Uvidíme, jak to půjde. Rychlý to ale zrovna moc není, když jako zatím s těma držíme krok. Zkusíme to. Tak tohle je něco jiného ovšem. Podívejte se, když na nich najedeme. Ten radši uhnul někam úplně pryč. No ale dohnat toho prvního nebude nejjednodušší. Takhle ono. Zatáčí to docela zvláštně, zatáčí to hodně prudce, na to je potřeba si zvyknout. Ale to půjde. Tohle auto se mi líbí, tohle auto se mi hodně líbí. No tak. Jak je možný, že on je tak rychlý? On jede prostě bezchybnou jízdu. Tohle mu možná trošku tu jeho jízdu pokazilo. Tak jo, tohle to je prostě extrémně těžký, tenhle ten Jeep. No no, podívejte se na ty zadní kole, jak vypadají, že jo? To je něco šíleného tohleto. Zatáčí to opravdu zvláštně. Ale ne, už je tady zase. Měl jsem ho nabourat. Měl jsem ho znova nabourat. Dobrý, tohle bylo krásně projetý, krásně projetá zatáčka. Ale on je pořád za náma, ten modrej. Opravdu by mě zajímalo, jestli se mezi váma najde někdo, kdo zná tuhle tu hru. Kdo ji třeba i hrál. To by mě udělalo velikou radost. Napište mi to, když tak. Vlastně kolikátá taková ta starší hra už tohle to je? Měli jsme tady Recoil, měli jsme tady Revolt, potom Swine, i když ty se ještě vrátí, na to se můžete těšit. To je myslím zatím všechno? Myslím, že jo. Uvidíme, jak se u vás chytí tahle ta série, doufám, že hodně. Tak, vyjíždíme do třetího kola a zatím to vychází všechno dobře. Myslím, že tentokrát jsem vybral to správný auto. Nepošťuchujeme se tam s našima soupeřema, i když teda kvůli tým mlze se jede hodně špatně.
Já bych se to dal zkrátit, viděli jste tu cestu vedle té budovy? Tyhle ty zkratky budeme muset asi časem taky využívat. Jestliže už třetí závod nám dělá takovýhle problém, no... No tak! Udržet se na trati, nevypadnout z té tratě! Teda ne, že by se dalo přímo někam přepadnout, ale víte, jak to myslím. Tak jo, tentokrát už to vyhrajeme. Věřím tomu, že tentokrát to vyjde. No jasně. Poslední zatáčka, ale no tak, dobrý. Poslední zatáčka a jedeme do cíle. První místo je jasný a dokonce i s velkým náskokem oproti ostatním. Akorát, že tentokrát tenhle ten jeep, který tam jel mezi nima, tak jakoby opravdu jel mezi nima. Nebyl tam jede zaseknutý, to byla asi předtím nějaká menší chybička. Tak, máme vyhraný první tři okruhy, což je super, ale ještě než se dneska společně rozloučíme a příště vyrazíme na další okruh, tak bych vám rád ukázal i nějaký další herní mod, jako jsou třeba časovky? Ne, ty checkpointy vám ukážu, protože to je takový zajímavý. Co jsou časovky, je vám asi jasný, že jo? Ale u těch checkpointů třeba teďka netušíte. Je tady jeden opravdu jednoduchý závod, podívejte, tady odsud, jedeme sem, anebo obráceně, teďka nevím, což je strašně jednoduchý. Co si na to dáme? Ford Mustang? No, ten vypadá dobře. Jo, tak tohle auto zkusíme. Tohle auto určitě zkusíme. Tak, checkpointy. Nezapomeňte, že se nesmíme nechat zničit. Takže je dobrý si vybrat i něco, co má trošku odolnost. A jasně, tady už budeme jezdit i v normálním provozu. Všimněte si, že tady jezdí další auta, ale ty auta jsou takový, jakoby vypadají trošku jinak. Dají se velmi lehce rozeznat od našich soupeřů, jo? Ale na ně pozor, že jo? Můžeme do nich nabourat, což nás dost zpomalí. Tohle byl opravdu velmi zajímavý závod a velmi krátký závod. Trval 23 vteřin. Já si myslím, že příště bychom mohli dát i nějaký trošku delší tenhle ten checkpointový závod. A u těch checkpointů je to... Nechtěl jsem nastavení. U těch checkpointů je to trošku jinak. Podívejte, tady ty máme ještě zamknutý. Můžeme se podívat jenom na ty další dva, které ještě musíme odehrát. A tenhle už je složitější. A ještě tenhle ten, no, ten je hodně složitý. A teďka si nejsem úplně jistý, jak to tam funguje. Možná, že ty checkpointy můžeme sbírat v jakýmkoliv pořadí. Nejsem si úplně jistý, opravdu u těch checkpointů to budeme muset až společně zjistit, jak to je. Každopádně z tohoto videa to bude pomalu všechno. Příště si zase zazávodíme, uvidíme, jak se vám tahle hra bude líbit. Doufám, že hodně, protože pokud ano, tak z toho bude série. No a já doufám, že se vám líbilo teda tohleto video, že jo? A že jste se u něj bavili, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr a taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, napište mi, jestli byste chtěli vidět sérii z této hry, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaký dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět, no ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, takže zatím čau!